Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s novým videem a tentokrát i s novou hrou, která se jmenuje Gladiator Guild Manager. A my tady v téhle hře budeme hrát manažera gladiátorům. Budeme si vychovávat své vlastní gladiátory, kteří budou zápasit v arenách a budou nám vydělávat peníze a my budeme jim dávat předměty a tak dále. No, je to taková malá hra za 9 euro od takového malého nezávislého asi studia, které za sebou toho za stolik úplně nemá a tohle to zdá se býti bude jejich jeden z největších asi teďka titulů v poslední době. A je to hra v češtině, takže to je další plus, je levná, je v češtině, je roztomilá, je propracovaná, bohužel je v předběžném přístupu a je tam ještě spoustu práce. Jedno velký bohužel je to, že toho obsahu příliš mnoho není. Takže ten obsah, který tam je, pokud jsem slyšel dobře, tak vám vystačí tak na 8 hodin, 9 hodin, něco takového. Což by odpovídalo tak nějak té cenovce 9 euro, že jo? Takže co hodina hraní, to euro. Což není špatný poměr, ale od takové hry se očekává víc, takže zatím jako obsahuje trošku prázdné, ale mechanicky velmi dobré, jo? Mechanicky jako... To je skutečně propracované. Já jsem to za posledních pár dní tady strávil toho několik hodin, takže na streamu jsme to hráli chvíli, sám jsem si to hrál chvíli, je to sranda. Ale pojďme se podívat, co tady máme. No tak tady dole je asi nejdůležitější panel váš a to je seznam vašich gladiátorů. Trochu by to připadalo na nějakou garáž World of Tanks, kde máte seznam svých gladiátorů. Ten seznam můžete rozšiřovat, řekněme tu garáž, můžete rozšiřovat o další místa, že jo? A teď já mám jedno volné místečko akorát, ale můžu třeba si tady kliknout na cech a můžu si vylepšit tady tu budovu za 60 dřeva a to mi umožní mít další gladiátory, jo? Když na to najdu myši, tak mi to ukáže chytře prostě, kolik míst mi to zase odemkne. To samý vlevo, tady mám seznam předmětů, to je můj inventář a to jsou předměty, které já můžu dávat svým gladiátorům. Každý gladiátor může mít různý předměty. Může mít předměty jak v nějakým klasickým RPGčku, zbroje, zbraně a tak dále, když není to odlišený, jako že můžete mít jednu zbroj a jednu zbraň a takhle. Ne, je to jedno, můžete mít třeba můžete mít gladiátora, který má jenom zbroje, že jo. Tady mám tady jako jo, nějakýho chudáka. Tady mám, tenhle má dvě čepice, no já jsem jemu velká zima. No, takže to je jedna věc, to jsou předměty jakoby klasický a pak jsou tu spotřební předměty, si vyzačuju takovým zlatým rámečkem kolem toho předmětu a spotřební předměty fungují pouze v dané bitvě, to znamená dáte to tomu hrdinovi, on jde do bitvy, jo, do arény, tam zabojuje, boom, a během toho to někdy spotřebuje ten předmět, když se to hodí. Spousta věcí je automaticky ovládaná, počítačem ovládaná, ale je to docela dobrý, dá se tam dost věcí ovlivnit, takže to není úplně random, není úplně náhoda jak v mobilních hrách. A proč ještě zmiňu mobilní hry, ono to dost vypadá mobilně, ale mobilní to úplně jako není tahle hra. Nenašel jsem to nikde na Google Play Store nebo něco takového, jo, je to prostě... Vypadá to prostě tak, jak to vypadá, no, ale mobilní hra to není. I když by se to, myslím, že dalo jako i na mobilu trochu hrát. Na mobilu by to byla docela dobrá sranda tohle. No, každopádně, takže předměty můžeme dávat svým hrdinům. Zase můžeme vylepšovat, můžu tady otevřít další 3 sloty pro předměty za 15 kamene. Máme dřevo, máme kámen, co máme ještě za suroviny? Peníze, dřevo, kámen, železo a pak speciální mana krystaly. Čemu nám to slouží? No, peníze, za peníze si kupujete gladiátory. Gladiátorský trh se vždycky jednou za čas obnovuje a jsou tam noví a noví gladiátoři na různých úrovních. Ty úrovně jsou přímo úměrný, v podstatě úrovni, asi průměrný úrovni, kterou máte vy. To znamená, já mám hrdiny tady nebo gladiátory o úrovni 10, 5, 9, 8, jo, 11 a tak dále. A z toho mi vznikne asi nějaký průměr, ta hra vypočítá. A na základě toho průměru ona mi tady hází hrdiny. Jo. Takže víte, že já tady mám 11kovýho hrdinu, 9kovýho, ale mám tady 6kovýho. Jo, takže to je všechno, můžete ten obchod aktualizovat. Hele, nelíbí se vám seznam, co tady je? Jasně, počkejte si. Tady máme kalendář takovýhle nahoře uprostřed. A vidíme, že teďka je 20. a tohle měsíce. A 26. nebo v půlce, že jo, se mi aktualizuje tenhle ten trh. Nechci čekat, můžu zaplatit 120 zlatáků, že jo. A aktualizuje se mi hezky ten trh.
Za co ještě můžu tratit peníze? Za předměty. Předměty opět to stejný, předměty zase obchod s předmětama, aktualizovat ho můžu, jsou tu opět předměty, které jsou relativně nebo jsou přímo uměrný mýmu levelu, a nebo oni jsou trošku většího toho levelu, ty předměty jsou tu spotřební, jsou tu předměty i ty normálně jako nespotřební, tady třeba tohle, tenhle meč na levelu 11 mi zvyšuje sílu o 12 a hbitost o 10, což je super věc pro třeba taky tohle válečníka nebo rytíře, takže já když si na něj kliknu, tak vidím, že on má tenhle šajze meč 6 level 6 síla 3 level 6 síla. Jo, takže já ho dám pryč, nebo můžete pravým tlačítkem taky klikat, což je super. Tohle zavřete, to okno vám zůstane otevřený, to je paráda, to někdo přemýšlel, opravdu to někde jako testoval, když to hrál. A já si koupím tenhle meč, no, za 425 peněz to je docela drahý, ale pro tohle video to koupíme. Ty předměty i hrdinové můžou být v akcích. Ano, i tady je akce na gladiátory a na předměty, něco jako v Lidlu, prostě máte týden gladiátorů, tak, nebo předmětů, tak máte některé předměty v akci, třeba můžete mít 50% slevu, což jako je super, jo? Tenhle myš můžete koupit za 2 kilo, je paráda, super, takže já si ho koupím, dám ho tomu svýmu nejlepšímu hrdinovi, můžeme takhle, jo, pravím, dobrý, je to tam. A teď tady máme tady hrdinu nebo gladiátora, vidíte jeho profil, vidíte jeho okno otevřený a tady máte všechny důležité informace, můžeme ho přejmenovat, na streamu teda nikdo nechtěl pojmenovat gladiátory, tak bohužel nejsou pojmenovaný podle diváků, to je škoda, každopádně tihle gladiátoři vám levelují a získávají další úrovně pomocí zkušeností z bitev, které získávají, anebo splnění úkolů, to k tomu se dostaneme. Říkám si tak teďka, protože jsem chtěl říct, že nebo vysvětlit, že vlastně gladiátoři neumírají. Oni když vám umřou, tak se stane tohle, to jako se stalo tady, tyhle s tými kouzelníci, pyromance, která je mimo vlastně hru v podstatě teďka, je na ošetřovně. Jo, ozdravuje se a oživování bude trvat 16 dní. 16 dní, já ji nemůžu použít. 16 dní je prostě nedostupná. To se dá samozřejmě přeskočit pomocí těch mana krystalů. Mana krystaly získáváte zaplnění úkolů. Nevím, jestli půjdou někdy, nebo jestli jdou, jestli tady je obchod nějaký v té hře. Doufám, že jako úplně ne, protože to by bylo docela pay to win pak. Ale je to single player hra, takže to asi jedno. To je jako podvádět fíkve testu, no. To je takový blbý. No a takže to můžete oživit hnedka, když ji třeba potřebujete, jo, blíží se turnaj, potřebujete tuhle svoji hrdinku, můžete ji oživit hnedka prostě a utratíte mana krystaly. No, takže ty jsi si tak říkal, škoda, že ty hrdinové neumírají, nebo ty gladiátoři, škoda, že třeba tam není jako, že mají nějaký srdíčka, jo, nějaký životy, umře třikrát, bum, čau, kaput, permanentně mrtvej. Tahle hra může... Otázka je, co s tou hrou plánujou, jestli to bude jako, protože tam je nějaký drobný příběh taky, jo, ale ne moc něco zásadního, kdyby ho víc jakoby nějakým způsobem ho akcentovali, kdyby ten příběh prostě byl větším prvkem v té hře, tak mohlo z toho být krásný jako single player, takový nějaký jakože příběhová taková kampaň s gladiátorama, super. A nebo to může být takový ten nekonečný tycoon management hra, která prostě jde do nekonečna, jo? Tady ta mapa, tohle je mapa, ona se nedá nějak posouvat a ta může odzoomovat, mohl bych odzoomovat a byla by obrovská, šel bych tady prostě do nekonečna, jak v mobilní hře opravdu. Takže to jsou dva způsoby, kterými se můžou vydat, nevím, kterým to bude, uvidíme, nechme se překvapit. Každopádně pokud by to bylo single player, příběh a tak dále, jasně dává smysl, že vám neumírají, nebo bych to možná udělal těžší, aby umřeli. Kdyby to byla nekonečná hra, prostě kterou hraju do nekonečna, nechal bych je chcípat. Jo, ať prostě máte potřebu kupovat nový, ať máte potřebu trénovat nový, ať máte potřebu prostě vybavovat nový, jo, věc má, tak dále, tak dále, tak dále. Co tady je důležitýho? Každý gladiátor má sílu, hbitost, inteligenci, zdraví, výdrž a pohyb. To jsou vlastnosti, které jsou prostě pro všechny stejný, každý je má. Ne každý potřebuje všechny vlastnosti, takže když se podíváme na našeho rytíře, inteligence je 6, to neznamená, že hloupej, to znamená jenom, že cooldown kouzel, to znamená, jak dlouho to kouzlo bude nepoužitelný, je trochu o něco vyšší. Každá tahle věc něco ovlivňuje. Jo?
každá něco ovlivňuje. To znamená síla, tak když na to najdete, tak dokonce vidíte, co vám k té síle, jo, jakou máte základní hodnotu a který předměty vám přidávají sílu. Když se podíváte, tady má schopnosti, máme, rytíř má dvě schopnosti, útok zblízka a blok štítem, to je takový tank, prostě nepřátelé do ní mlátí, ostatní vaši gladiátoři poškozují nepřátelé. Klasický RPGčko, klasický MMORPGčko. Útok zblízka má jednoduchý princip. Zasáhne nepřítele a způsobí 440 poškození. Víte, jak je zvýrazněný to 440? Když na to najdete vyšší, vidíte, co to ovlivňuje. Vidím, že je tam modifikátor, že síla krát 2, to znamená 45 krát 2 rovná se 90, to je to poškození 90, a hbitost krát 7, to je 350, 90 plus 350 je 440. Jo, takže tady si krásně můžete prohlídnout, tyhle věci jsou ve spousta RPGček skrytý, to znamená nevidíte je, můžete je odhadovat, můžete se kouknout na nějakou pitomou Wikipedii, můžete se kouknout na nějaký fora, kde vám to někdo popíše, kdo se koukl do zdrojového kódu té hry nebo něco, ale tady to máte krásně jako hnedka vypsaný v tooltipu a vidíte, OK, čím víc hbitosti bude mít, tím víc poškození bude dělat. Síla taky, ale ten modifikátor to je jenom krát 2. Jo? Ale hbitost je krát 7, to je krásný. Proč teda jít do síly? No, protože tady ještě hbitost teda ovlivňuje čas provedení, to znamená, jak rychle po začátku toho souboje on je schopen vyvolat tu danou schopnost. To znamená, za půl vteřiny on zautočí. Pak musí vteřinu 1,06 vteřiny čekat a pak zase mu bude trvat půl vteřiny, než vyvolá ten svůj útok a tak dále, tak dále. Proč jít do síly? No protože rytíř má ještě blok štítem a blok štítem zablokuje útok zblízka, projektil nebo AOE, což je explosion, nevím, prostě to je poškození, který je v určitý oblasti. A nevím přesně, čo je, to je zkrátka, to je jedno. A útoky do 410 bodů. A tady vidíme, že to je obrácený. Čím vyšší síla, tím větší vyblokování. Ano? Tím víc poškození on vyblokuje. Zase hbitost úplně tady nic moc nedělá. Takže pokud byste chtěli mít rytíře, který blokuje všechno, tak pojedete všechno do síly. Kdybyste chtěli mít, aby všechno útočil, tak pojedete do hbitosti. Kdybyste chtěli mít vyvážený hrdinu, pojedete půl na půl. OK, jednoduchý, všechno zdraví, to je, jak dlouho vydrží, když do něj budou mlátit. Výdrž je důležitá. Každá schopnost stojí výdrž. To je něco jako mana. Jo? Tady není mana pro kouzelníky ani pro nikoho jiného, ale výdrž je v podstatě ta cenovka té schopnosti. Takže útok zblízka stojí 70 výdrže. Já mám 350, to znamená pětkrát můžu zautočit. Ta výdrž se v boji samozřejmě obnovuje nějakým tempem, což tady teda bohužel není napsáno úplně. Ale jo, takže když chcete, aby byli schopni neustále se stílat kouzla, neustále používat schopnosti, ideálně chcete výdrž. Pohyb. Pohyb je dobrý pro nějaký rychlejší hrdiny. To znamená, tady mám psy, vorgy, kteří slouží na útok po křídlech a útok do zadních řad na střelce. Ty mají velký pohyb, 33. Ano? Naopak třeba můj lučník, který stojí vzadu prostě a nepotřebuje se pohybovat, nemusí mít pohyb 33. Stačí pohyb 14. Jo? Rytíř taky, ten je statický víceméně, ten nepotřebuje, aby měl velký pohyb. Za to tady tenhle Yoda, ten je ten docela palicář, ten chodí docela i do zadních řad, on má dlouhý dosah, takže ten má pohyb 20, kdo má ještě tady dlouhý pohyb 16 a tak dále, jo? Takže to je všechno. Hrdinu je tady celá řada, rytíři, lučišníci, kušníci, puškaři, ohnivý mágové, ledový mágové, tady mám vesničana naverbovanýho s pánví na hlavě, psi, když se podíváme, tady jsou nějaký manavrach. To, jaký hrdinu můžete naverbovat, ovlivňuje to, jaký budovy máte postavený, já tady mám postavený nějaký budovy, tady tyhle ty teďka aktuálně nemůžu postavit, protože nemám nějaký suroviny, tam kde ten měšec, to znamená můžu postavit. Kde je zelená šipka, můžu upgradeovat. Co způsobí upgrade? Upgrade způsobí to, že budu moct těm hrdinům dávat více předmětů. To znamená, jestli všimnete, rytíř má možný 4 předměty, ale může mít ještě 2, ty má uzamknutý. Až upgradeu tu jejich budovu na úroveň 3, odemkne se mi i tohle. Tady je ten spotřební předmět případně. Když se podíváte na třeba tady tohle z tohohle
berserkra, tak ten může mít jenom dva předměty, protože nemám upgradeovanou tu jejich budovu. Tak, to bylo zdlouhavé, velmi zdlouhavé. Pokud jste ještě vydrželi, tak se můžeme podívat na nějaký souboj. Vlevo nahoře pak máme ještě nějaký jako příběhový ten prvek té hry, a to znamená, jsou tu tři frakce. Jsou tu vesničani nebo lidi. Je tady baronka a je tady nekromancer. S každýma sbíráte reputaci na základě úkolů, který plníte. Ty úkoly jsou, můžou být jakoby i protichůdní, to znamená splním něco pro baronku, ale nebude se to líbit lidem, splním něco pro lidi, nebude se to líbit nekromancerovi a tak dále, že ovlivňujete ty reputace navzájem. Ale úplně nejsem si jistý, k čemu je to dobrý. Jo, počkej, tady je to napsaný. Ok, odměny získané plnění úkolů pro baronku jsou ne, to je odměny. Hlavní úkoly pro každou frakci budou do hry. Jo, já myslím, že to je zatím jenom takový prvek asi, který úplně nemá žádný smysl, kromě toho, že vám to získává peníze, suroviny a případně předměty. Jo, to je, ale že by to mělo nějaký extra velký smysl, to asi se říct nedá. Tady jsou úkoly. Jediný něco, já mám teďka za úkol. He won't let us cross unless we pay his toll. And each day we must pay again. Což je super. So us folk did the figures, and we decided to be better to pay you to put him. Jediný, co já mám teďka za úkol, je zabít tohle z toho zlobra, což je boss. A na toho fakt nemám 28 level. A když se na něj kliknete, tak vidíte i co má za schopnosti. Je to boss. Nemůže být povalen nebo neschopen jakoukoliv schopností, která by ho donutila ztratit kontrolu, takže imunní, že jo, klasika, citlivá, únova, stuhlý krk, bytost je stíží o 20%, to jsou dobrý ty schopnosti, to je fakt, jako ta hra je fakt, ten základ je propracovaný, jediný co té hře chybí je zatím obsah, jo, jako hlubší, ten obsah je na těch 8 hodin zhruba, ale ten mechanický základ, který v té hře je super. Já mám vždycky problém s hrama, které jsou v předběžném přístupu, který mají sice nějaký obsah, ale ten mechanický základ, ty mechaniky, které v té hře jako mají nastavený, stojí za prd. To je velký problém, protože překopat celý základ té hry, všechny mechaniky, jak co funguje a tak dále, je těžký, je složitý. A někdy i jako nemožný. Občas mi přijde. Ale když máte tenhle základ hotovej, a už jediný, co vám zbývá, je přidat pár levelů, pár postav, jo? Přidáme nový hrdiny, přidáme nový arény, přidáme nový frakce, nový úkoly. To je jenom doplňování, to zvládne každý Yoda. To je pak jednoduchý. Takže tahle hra, ty chybí jenom obsah a čas. Jo? To je super. Takže tohle s tímhle bojovat nebudeme, tady jsou nějaké možnosti, jako co můžeme, nebudeme bojovat se s zatraceným obrem, já můžu jakoby, ještě mám čas, než ten úkol mi zmizí úplně, vždycky u každého úkolu vpravo vidíte, úroveň nebezpečí nebo obtížnost, tady je teda obtížnost kreslená, protože sedmičku normálně já dám v pohodě, ale je to boss, takže to je extra, extra silný, a tady vám to ukazuje, kolik gladiátorů můžete použít, a to je taková jako... na to bacha, ne, vždycky můžete použít samozřejmě všechny gladiátory, co máte, každý úkol vyžaduje jiný počet gladiátorů a ne vždy to může být jednoduchý, že jo, občas můžete třeba nahodit 5 gladiátorů, občas 6, občas 3 a tak dále, a tak dále. Problém je, že třeba to složení nepřátel může být jiný, nebo je pokaždý jiný. A občas se stane, že jako máte úroveň nebezpečí 7, co děláte, ok, to je v pohodě. Ale to složení nepřátel je tak jako pitomý, samý střelci a tohle, že vás masakrujou. A kdyby to složení nepřátel bylo trošku jiný, tak to dáte v pohodě. Ale to protože jsou tam třeba střelci, nebo nějaký mágové, nebo něco, co zrovna proti vám je dobrý, tak máte smolíka. Tak my se blížíme ke konci měsíce, se dějou dvě věci. Za prvý žolt. Přece si nemyslíte, že máte, že vaši gladiátoři bojují zadarmo, že jo? Takže tady vidíte mzdy gladiátorů 244. A to platíte tady. A na začátku měsíce se bude organizovat šampionát. Ta hra se vždycky zapauzuje a vy buď to máte možnost říct ano, chci bojovat, nebo chci přeskočit. Nemůžete prostě jako čekat třeba do, ok, půjdu 8. půjdu bojovat. Ne, prostě začátkem měsíce buď to bojujete, nebo nebojujete. Mě to tady nabídlo nový úkol. Baronka.
Další, jo, to je jako příběh, ono to pokračuje, ono to na sebe navazuje ty úkoly nějakým způsobem, ale není to zase tak jako úplně jako, že by, co bude příště, co se bude dít příště. Já to teďka plně nebudu, protože to bychom asi dali, to není problém, ale spíš se bojím, že by mi třeba některý gladiátor umřel a já se chci podívat do té arény teďka, takže na to na tebe dlabeme. Pustíme to rychle, bum, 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 zaplatili jsme žolt, jasně, a arena. Tak, vám to tady vyskočí další možnost, přeskočit šampionát. Nechceme přeskočit, chceme bojovat, takže pojďme. Železné město. Jak vypadá arena? No tak konečně po 20 minutách jsme se dostali taky k boji, že jo? Ale tak tahle hra je, to je boj v téhle hře, tak polovina té hry jako samotný si myslím. Tak, co tady je důležitýho? Důležitý je železné město, první souboj z 8, to znamená budete mít 8 soubojů v té hře. Ano, 8 soubojů. Důležitý je tohle, to vidíte vždycky na každém tom, vždycky v tom kalendáři. Každých x dní je nějaký efekt počasí. Teď je deštivo, což znamená síla všech gladiátorů je snížena o 25%. Nevím, jestli jenom mých nebo i cizích, to si nejsem jistý, můžeme se podívat, ale jo, to není dobrý pro některý. Takže tak, a co je tady důležitého ještě, to je asi všechno, můžete se vzdát, jo, můžete se vzdát i v průběhu. Další souboj, jak to vypadá? Vypadá to následovně. Vy máte na výběr 3 možnosti. Vy máte lehkou, střední a těžkou obtížnost. A to berte jako relativně, protože to, že je něco takhle tady, neznamená nutně, že to je nejtěžší a tohle, že je nejlehčí. Jako obvykle tohle je nejlehčí, ale tohle třeba je střední obtížnost, ale občas se může stát, že tahle obtížnost bude lehčí pro vás než tahle. Jo, protože tady mám nějakého nekromancera, ale mám tady 1, 2, 3 kušníky, 1, 2, 3, 4 lučišníky. To je masakrózní. Tady to není moc lepší, ale oni jsou na úrovni 2, což je v pohodě. Co je důležitý, tak je, vidíte, kolik můžete použít těch vašich gladiátorů. 5, 5, 8. Vidíte obtížnost souboje 7,2, 9, 10,75. To je relativní. Čím později jste ve hře, tím spíš se koukáte na složení a úrovně těch jednotlivých nepřátel, než na tuhle tu celkovou hodnotu. A ta karta, co znamená ta karta? Ta karta znamená odměnu, kterou dostanete. Zelená, modrá, fialová, množství a typ odměny. To znamená, tady dostanu jenom zlato, dřevo, kámen a železo. Nenutně všechno, něco z toho. Tady můžu dostat ještě mana krystaly. A tady toho dostanu ještě víc, jo. Tady bude víc množství. Tak, tady máme povzbuzovače. Vy si můžete rozkliknout každého nepřítele, vidět, jaký má schopnosti, jaký má nějaký negativní věci. Tahle lukostřelkyně je neohrabaná a nervózní. Na začátku souboje 50% šance, že tento gladiátor zakopne a spadne zase na 2 vteřiny. Ty schopnosti jsou výborní tady, tyjo, to mě baví. Takže jo, ona dělá 633,5 poškození při výstřelu. Jo, vystřelí za 0,72 vteřiny. To je masakr, síla 86. To mi zabije... Kolik, že to bylo 633? Má 710 zdraví. 830 zdraví. Jo, mimochodem, já nemám toho mága živýho. Ne, můžu ji oživit? Jasně, oživíme, tak. Zaplatíme 4 mana krystaly, to je jedno. Jo, já do tohohle nepůjdu. Ty kušníci jsou brutální, oni vás zpomalujou. Lukostřelkyně 24 je brutální a tak dále a tak dále. Můžu nasadit tu 8 hrdinů, což je dobrý. Kolik ona má zdraví? 1370. Kolik ten pes má zdraví? 980. Zkusíme to. A já to nedám, to je moc těžký. Ty střelci tam jsou. A ještě tady je tahle knížka. Ona oživuje a podporuje. Já tam můžu poslat 2 vlky. Co tam můžeme poslat? Rytíře, lukostřelkyni, pyromancerku, tebe, ledovýho, to je 4, 5, 6, 7, 8. 8. Zkusíme to, stejně tady nebudu asi bojovat díl, to video by bylo dlouhý, tak aspoň uvidíte, jak tohle probíhá. Takže přijmeme tohle, to bude masakr. Oni jsou u sebe, což je docela dobrý. Tak, a máte takhle arénu, vlevo vaši hrdinové, můžete jich mít až 8. Nemusíte jich dávat 8, ale můžete. Nemá to žádnou výhodu, je jich nedat tolik. To za prvý, za druhý... Občas už pak nebudete mít tolik hrdinu, abyste jich dali všechny třeba. Stane se, no. Stane se.
Tak, jo, vás dáme sem, to jsou mý tankové, tenhle má teda hodně zdraví, to je taky 1370. A je schopen vyblokovat nějaký útoky taky. Takže tak, ty tam dáme a dáme tady palicáře. Tak a ještě potřebuji jednoho hrdinu. A dáme toho mága ledovýho, protože ten zmražuje. Tak a teďka byste teoreticky mohli už dát bojuj, můžete dát ještě změnit souboj, jo? Můžeme se na to vykašlat. To je taky, to je dobrý, to jsem si to teďka všiml, že to jde, protože občas zjistíte, občas si dáte souboj a zjistíte jako, že to rozestavení je tak naprd, fakt tak naprd, že radši budete bojovat s někým jiným, že jo. Takže to je taky možnost. No, teď byste mohli dát teoreticky bojovat a uvidíte, co se stane. Každý ten gladiátor má nějak každý ten gladiátor má nějakou prioritu, co se týče útoku, takže někteří budou spíš útočit na bojovníky na blízko, někteří na bojovníky na dálku, někteří na jiný bojovníky tak dále, jo. Ale vy to můžete ovlivnit, ještě se můžete vzdát mimochodem. Tak, jedna věc ovšem, než budeme ovlivňovat věci, je přiřadit všechny předměty. To znamená, ty předměty můžete přiřazovat i v téhle fázi. To jsou docela dobrý boty. Výdrž, pohyb, to dáme dopryč. Ten nemá vůbec nic. Ojojoj, 240 zdraví, to ti dáme. Ty výdrž úplně nepotřebuješ. Psovi by se hodil pohyb nějaký. Zdraví by se jim hodilo taky, ale tak jo, to by můžeme dát ještě ten meč, aby měl sílu. Tak a teď ještě teda zkouknu spíš hrdiny, který mají předměty, ale nejdou do boje. To 20 síla, to je dobrý, ok, to dáme tobě. Tak, to dáme tobě a ty máš hlavně všechno na zdraví. To je jenom, aby do něj mlátili, tenhle nepotřebuje dělat nějaký extra poškození, jenom aby do něj mlátili. Takže, já mám pak nějaký super duper tyhle ty předměty, zkušenosti, no můžeme zkusit získávat zkušenosti, stejně to nevyužiju, takže na lukostřelkyni to dáme a na pyromancerku to dáme, pak tady máme sílu zvýšenou, to dáme na tebe, pak tady máme sílu zvýšenou, to dáme na tebe, inteligenci, to dáme na tohohle mága, udělá gladiátora imunní vůči odstrčení. To by mohlo být třeba na tohohle psa. Co mám ještě? Co máme ještě? 900 bodů zdraví, to není špatný, tyjo. 11, to bychom mohli dát tomuhle. A... OK, tady máme 30 inteligence, to ne, dobrý. Imunní odstrčení toho psa potřebuju. Tak. Předměty rozdány. Ano. Jo, tenhle pes ještě nemá něco. Tomu asi ale už nic nemám. Takže nic. Teď by tady chtělo, ještě by se mi líbilo tady tlačítko na automatické seřazení. To by bylo super, aby bylo jako seřadit. A by se to smrsklo všechno. Tak, dobrá. A teď se podíváte, teď si tady zakliknete tohle z toho. Prioritní body. Co to udělá je, že když já kliknu na nějakýho, nebo když jenom ukážu, tak vidím prioritní body. To znamená, všichni mají 5 z 10, což znamená, že tenhle vlčík bude útočit na všechny stejně, se stejnou prioritou. Ovšem, work jako takový má tady jako nastavenou nějakou prioritu svoji vlastní. Když se podíváme na rytíře, tak ten má všechno v podstatě normálně a tady má 5 z 10 všude, takže jako on zautočí v podstatě na to nejbližšího. Když to work, sice 5 z 10 priorita, ale když se podíváte, nepřítel bojovník, nepřítel na dálku, podpůrný nepřítel. On má extrémně vysokou prioritu na nepřítele na dálku, to znamená, on nezautočí na tohodle, i když je nejblíž, ale on zautočí na tohodle. Jo? A já mu to ještě tady přidám, že chci, aby zautočil na tohodle. Tenhle chce, aby zautočil na tohodle a pak dáme 6 tý lučišnici, jo.
dáme sedmičku tomu, to znamená, jakmile zautočí na tohle a zabije ho, tak bude útočit na tuhle a pak ať si vybere, koho chce, to mi je jedno. Mák, ta naše pyromancerka, ta zautočí taky na ní, primárně, pak ať si útočí na koho. Naše střelkyně bude taky útočit prioritně na ní, můžeme dát 8, pak 7 a pak 6. Náš ledový mák, taky priorita sem. Tak, můžeme dát takhle. Ty, pojď 7 a 6. Tady je jediný problém, který ta hra má, jediný problém, na který jsem úplně narazil, je, že když jsou takhle nepřátelé vedle sebe, tak ten hitbox toho posuvníku nemůžete zmáčknout. Ale tak, ok, tady to jde, tak možná to opravili už. Nevím, ale nešlo to. Dobrá. Vy si útočte víceméně na koho chcete. Tak a jdeme na to. Já to zpomalím, ten souboj. A víte, ty psi hnedka jdou na ty kušníky. Zmrazovací kouzlo, ohnivý kouzlo, boom, prásk. Jeden mák mrtvej, jeden kušník mrtvej. Pes hnedka útočí na toho střelce, zabíjí ho. Další, ne, můj vidlák zemřel. Můj vidlák. Pyromancerka skoro mrtvá. Palicář skoro mrtvej. Takže jeden hrdina mi zemřel, a to ten můj vidlák, který tam padl, který se obětoval. On měl nejhorší předměty asi zhruba ze všech. A hlavně, on je zabiják bossu mimochodem, ale to mi nestačí proti tamtomu bossovi, no. Škoda. Vylevloval, vidíte to, že má tady, že jednak se leskne ta jeho ikonka a jednak má zelenou šipku, takže bum. Jeho, když se kouknete, tak má, on je podobný jako ten rytíř, ale o něco horší možná, abych to tak viděl. Má zase udeřit a blok dřevěným plotem, on má plot, on nemá štít, on má plot. A vidíte, že udeří nepřítele a způsobí jenom 88 poškození, to je fakt špatný. Já ho prodám, asi já jsem ho získal zadarmo v podstatě, tak jsem si ho chtěl jako nechat, ale asi ho prodáme. Koupíme nějakého normálního rytíře. On je dobrý na hbitost, to znamená, vy máte 5 bodíků, který můžete rozdat někam sem. Můžete ho dát do pohybu, do výdrž, výdrž je tragická, dáme 2 do toho, jo, už 88. On ho blokuje hodně, on vyblokuje 920, jo. 920 poškození, ovšem potom, když dostane 920, tak se mu rozbije ten štít a už nemůže blokovat. No, takže on je fakt takový slabý, no. Takže takhle, asi to nemá smysl hnát do poškození, on není od toho, aby dělal poškození. Tak, to je všechno, ostatní jsou živí, zdraví, nejsou zraněni, nic, můžete jít do dalšího souboje, vidíme další souboj. Tady vidíme, tohle je docela jednoduchý, ale 15, 15, 10, 10 to dáme. Ovšem, už nás nebude 8, ale už nás bude 5, takže bude o jednoho víc. Dáme ještě jeden souboj, čas na to máme. Tak. Já jsem si říkal, tyjo, kde jsou? To je poprvé tohle. To je zrada. My musíme zabít ty střelce, oni jsou jenom level 2, to není tak hrozný, ale... Ojojoj, teď otázka, jestli to chceme hnát... Víte co, my to uděláme jednoduše, naši střelci zabijou jejich střelce. Oni kolik mají zdraví? 260. Kolik můj střelec umí? 270. To znamená, jeden zásah je mrtvej. Dobrá, my zůstaneme tady. Naši střelci odpálí. Já tam dám svýho ještě mága, pyromancera, toho mám rád. Já tam můžu dát toho mrazícího. Mrazící, on znehybňuje. On nejako, že by je nezmrazil úplně a nemohli útočit, ale on znehybňuje. Což taky není špatný asi, ale ten ohnivej, toho mám fakt vylevlovanýho a má předměty docela dobrý už. Takže... Ten dělá slušnou paseku. A dáme toho palicáře, ten je fakt dobrý, toho mám rád. On má dobrý dosah s tím řemdichem, nebo co to má. Takže takhle, tahle střelkyně, priorita na tuhle. A pak... zkusíme, jestli to bude fungovat. Ne, jo, jenže já musím zase kliknout prvé na ní, to je takový jako... Musíme to posunout. Ne, ok, furt je to rozbitý. Tak nic. Hlavně, že to funguje tamto. Tak, priorita na tebe. A ty mi... Ta jediná nevýhoda té pyromancerky je, že dlouho trvá, než vykouzlí.
to musíte snížit hbitostí. Ono to trvá v základu 2,25, což je dlouhá doba a kolikrát jí zabijou dřív. Ze začátku jí zabijou dřív, než to stíhne vykouzlit. Takže stáhnout to, ten čas provedení. Důležitý. Ty můžeš sem a pak můžeš třeba sem. Já nevím, to uvidíme. Tak a jo, bojuji. Oh no! Ne, moje lučištice! Můj plán absolutně nevyšel! Oni mi zmasakrovali všechny moje... Můj tank to zvládne už, to je v pohodě. Teda, asi. Nezvládne. Oh no! Blokuj! Ne, blokuj to! Ty vole, OK. Tak, jak to... čtyři... Ne. Jak to vypadalo velmi jednoduše, tak to nebylo zase tak jednoduchý. Já nevím, proč ty střelci... Nezabili ty střelci, tohle nezabili. OK, no, možná bylo lepší tam dát mága ledovýho, aby zmrazil aspoň jednu stranu. No nic, hele, tak to je gladiátor. Gladiátor guild, nebo guild gladiátor manager, nebo gladiátor guild manager, tak, gladiátor guild manager. Docela dobrá hříčka. Já nevím, jestli se budu vzdávat, můžu to uložit v téhle fázi? Hlavní menu, je to možný. Je to dobrá hříčka, je fakt propracovaná, je taková lehce návyková, dobře se s ní hraje, bohužel je, jakmile si prostě se rozehrajete a dostanete se do toho, tak ono to jako skončí za pár hodin, že jo. Takže zvažte, jestli vám to zatím stojí za toto kupovat. Je to 9 euro, není to hrozný, nedivil bych se, kdyby to třeba zdražilo. Dokážu si představit do budoucna, že ta hra bude třeba doplněná od DLCčka, ale já osobně bych si dokázal představit třeba taky jako malý levný DLCčka, 2 euro, 3 euro, 4 euro, prostě jo, přidá to obsah, přidá to levely, přidá to nějaký nový biomy, prostředí a tak dále, trošku přidat nějaký další typy soubojů, ne, protože teď máte arénu, úkoly a pak je tam takový ještě jako souboj 1 na 1, 2 na 2, 3 na 3 a tak dále. To je takový jako, zatím toho obsahu je pomálu, což je samozřejmě věc předběžného přístupu. Osobně mi to nevadí. Jsem rád za to, že ta hra je dobře propracovaná, ten základ, že tam je, že to funguje, že to je super, žádný problémy s tím nejsou. A teď už jenom přidávat obsah. To je to asi nejjednodušší, co můžou mít výváři v rámci předběžného přístupu. Tak doufám, že se bude dařit. Za mě jako rozhodně palec nahoru. A jo, to je všechno z tohohle videa. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali Gladiator Guild Manager a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.